Ono to souvisí vlastně s tím, že to učení v té škole přichází opravdu včas jenom k určitému procentu dětí. No. Když učíme děti něco předčasně, tak většinou to neproběhne kvalitně, není to vnímáno jako osobně důležité a většinou to ještě poškodí ten náš vztah k té dané činnosti. V 30. letech minulého století byly dělány takové psychologické experimenty, kdy dvojčata, jednovaječná dvojčata byla učena, protože i jednovaječná dvojčata nejsou úplně stejná, byla učena nějaké činnosti, myslím, že to bylo jezdění na kole nebo na tříkolce, něco takového. Jedno dvojče bylo učeno předčasně, když ještě jako o to nejevilo zájem, a druhé dvojče bylo učeno až tehdy, když o to projevilo zájem. I ty děti, které byly učeny předčasně, se to naučily, ale nejevily k tomu jako z toho žádnou radost a prakticky, když to učení jakoby skončilo, tak tu činnost neprovozovali. Zatím ty děti, které opravdu byly učeny včas, až když teda o to projevili zájem, tak vlastně ty z toho měli obrovskou radost, a tak jako bylo předtím na nějakém tom slajdu, že ty američtí psychologové Deasy a Ryan mají tam tu základní psychologickou potřebu kompetentnosti, tak když to učení jako opravdu proběhne včas, tak má šanci se dostat do té fázy toho dobrého zvládnutí, toho dobrého pocitu kompetentnosti. Vlastně to zrání nebo ta zralost právě v určitý časový okamžik způsobí, že dítě o něco projeví zájem. Já si vzpomínám na svoji zkušenost. V 90. letech jsem byla v Anglii a taky v jedné mateřské škole jsem tam viděla, že mají na chodbě takový malý pong s takovým malinkatým nářadíčkem, že byl tam malý svěrák, kladívka, nějaký glátka, já nevím co všechno. A ten pong byl volně přístupný. A vlastně jsem si uvědomila, že k tomu ponku tam půjdou ty děti, které právě dozrály na takovou úroveň jako dovedností nebo takové jako zručnosti psychomotorické, které jim umožní opravdu jako zvládnout tu práci na tom ponku. No. A ty děti, které teda ještě nedozrály, ještě jejich čas nenastal, tak prostě budou chodit kolem toho ponku naprosto bez zájmu. Potom se může samozřejmě stát, že některé děti dostanou teda příležitost se něco učit, když už jakoby ten čas, kdy dozrajou na to se něco naučit už minul. No. Ještě právě k tomu předčasnému učení a tomu povinnému kurikulu bych chtěla poukázat hlavně na čtení. Já jsem začínala jako svoje povolání, teda jako psycholožka, v pedagogicko-psychologické poradně. A vlastně nám tam přicházely samozřejmě i děti, které měly potíže se školou, jak s učením, tak teda chováním ve škole. A přicházely tam samozřejmě i děti, které měly potíže se čtením. Ona je sada takových jako psychologických vyšetření, které
dovolují usoudit, že třeba ty potíže ve čtení jsou opravdu na bázi dyslexie. Jenomže tam byla řada dětí, u kterých se žádné znaky dyslexie nenašly a ty děti přesto měly potíže se čtením. A bylo to právě proto, že výuka čtení u nich začala v té první třídě, aniž by oni sami dozráli k tomu, aby se učili číst. Jenomže první třída, že jo, to znamená, děti se musí učit číst, protože tak velí teda jaksi státem nadirigované kurikulum. Takže pro ty děti, i když to bylo předčasně, tak jejich svět se smrsknul na učení čtením, neměli čas na rozvíjení dalších svých zálib, jako to čtení jim vyplňovalo spoustu volného času, takže nejenom, že špatně četli, ale teda jako navíc získávali čím dál větší odpor k tomu čtení. No, tehdy to bylo v 70. letech, byla ještě povinná ruština. A já jsem si všimla, protože ty děti jsme samozřejmě jako sledovali, že když potom přišli do 4. třídy a začali se učit azbuku, že ta azbuka a jako čtení v té azbuce jim zdaleka nedělalo takové potíže, jako to čtení v latince, jako v rodném jazyce. No. A bylo to právě proto, že jako v těch 10 letech už většinou ty struktury mozkové, které potřebujeme k tomu, abychom se naučili číst, dozrály a oni teda jako se uměli naučit tu latinku. Teda tu azbuku, pardon. Takže z toho plyne, že povinný obsah vzdělávání ve stejný čas je velice diskriminačním faktorem a že vlastně určité skupiny dětí jsou nehumánně odsouzeny k neúspěchu. Že teď se hodně mluví o tom, jako ty nerovnosti v přístupu ve vzdělávání, jak je odstranit, ale absolutně veškeré snahy se napínají na doučování těchto dětí. To znamená, že se jim zase bere další volný čas, kdy mají možnost aspoň se rozvíjet v tom, co jim jde, ale aby se vlastně vůbec uvažovalo nad tím, že vlastně by se mělo dělat něco s tím povinným obsahem ve stejný čas, tak zatím k tomu jsme ještě bohužel nedospěli, že jo.